Cestou potkávám spousty menhirů, ale taky soukromé muzeum techniky. Úplně moc místa na hlavu tady není. Nakonec přijíždím do Rokycan, do bezobalového obchodu Bezobalovka. Bezobalovka je hodně aktivní na sítích, publikují dost edukačního materiálu. V Bezobalovce mě zaujal vermikompostér. V sortimentu dále rozložitelné náplasti, jinak jde o klasický milý bezobal. Zaujala mě poměrně široká nabídka kosmetiky a dalších dekorativně užitečných věcí. Tady za mnou, tohleto, co je vidět, tak to je dopadová plocha Padrť.